Čau lidi, vítám vás u prvního dílu naší letní grilovačky. Máme tady pro vás jeden takový tip, jak si udělat perfektní barbecue u vás doma, kdekoliv, kde teďka jste. Takže pojďte se podívat na naši novou specialitku. Tady s šéfkuchařem Chosem jsme pro vás připravili tadyhle tu báječnou mňaminku. Parádní houskový knedlík s ananasem. Přesně tak. Pěkný český knedlíček, který takhle hodíte na grill a flambujete. Musíte samozřejmě nějak dochutit speciálně, takže máme tady naši směs. Ano. Speciální koření z Afriky, prostě přesně 12 druhů nejjedovatějších bylin. Zasypeme pěkný knedlíčky. Chose, prosím tě, nešetři, já mám radši ostřejší chutě, výraznější chuť samozřejmě. Takhle ano, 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 přesně tak. Mírně. Je potřeba samozřejmě trošku ten knedlíčku přitopit, aby jako... Tak. Tak. Trošku nafambujem. Tak přesně tohle jsme měli v plánu. A úplně nejlepší je, když knedlíkům dáte ananas, takže takhle přiložíme. Ale cedulkou navrch, aby se z té cedulky tak měla stekla ta umělá hmota. Ananas začne při tom žáru karamelizovat. A udělá perfektní krustičku a to je ke knedlíčkům úplně to nejlepší. Mezi dva knedlíčky, ananásek pěkně, no nejvyšší parádička. Vložíme do grilu spolu s knedlíky se šlupkou a je hotovo. Myslím si, že za chvilku se můžeme těšit na báječnou mňaminku. Takže těšte se s námi, doporučujeme, zítra si to můžete zkusit třeba a, u vás doma. A u příštího dílu, u příštího Páva dílu se s vámi počneme. Páva a Šáša. Chose. Ježi. A ten hruška. Takže mějte se pěkně. Čau, čau. Pa.